lokálním podnikatelem je například starý Vlček z Clevelandu. Vystěhovalý český kovář, kde si z Vodňanska, začal v Americe od píky, až vybudoval továrnu zaměstnávající několik set lidí. A tento český kovář nepřestal být zabilovaný do svých kladívek, kleštiček, šroubováků a klíčů. Když byl poslední u mě na návštěvě, bavil nás o klíčích a kladívkách, které tahal z kapes jako eskamotér ve variete. Musíme se učit od tohoto starého českého kováře z Ameriky, jak milovat svůj práci tak, že ani v nejlepší společnosti to není na újmu zábavy, když se mluví o našem výrobku, o naší práci.